Pěkný den, sledujete Východočeskou televizi a Express Pardubic. Přinášíme vám ty nejčerstvější novinky. Vítejte. Pro Pardubice byl minulý týden historickým okamžikem. Z tohoto města se totiž dostanete do ukrajinské metropole, do Kyjeva. Podrobnosti už pro vás má Gabriela Mlinka. Je to tady. Z pardubického letiště se dostanete do další destinace. V úterý 22. října slavnostně přistálo první letadlo z Kyjeva. Je to veliký úspěch pro toto letiště, protože jsme si otevřeli cestu do světa. Tato linka bude létat v úterý, v pátek a v neděli. Navíc se bude od prosince létat 4x v týdnu a nabídka se rozšíří ještě o čtvrteční lety. Pro Pardubice je to velký krok. Kyjevské letiště, kam letá letadlo z Pardubic, má velkou síť spojů do celého světa, včetně Ameriky, Asie a tak dále. Pro mě je to velmi důležitý den, protože se nám vlastně otevírá nová letecká linka do hlavního města Ukrajiny a pro mě je to další krok a potvrzení toho, že jsme se vydali správnou cestou, že vlastně letišní terminál v Pardubicích může být partnerem i pro takhle velká letiště a já doufám, že spousta našich občanů to využije, protože chci i připomenout, že Kyjev je mezinárodní hubové letiště a je možné odtamtud pokračovat například do Tajska, do Číny a do dalších významných destinací za velmi rozumné peníze. Nejlevnější zpáteční letenky se dají koupit přes web ukrajinské společnosti za $100, což je zhruba 2300 korun. Z Pardubic se letecky do Kyjeva dostanete za hodinu a půl. Radnice i v letošním roce schválila finance na přístrojové vybavení pro pardubickou nemocnici. Jedná se o 3 miliony korun z programu podpory v sociální a zdravotní oblasti. Tentokrát půjdou peníze na operační oční mikroskop pro oční oddělení. 28. říjen a 101 let od vzniku Československa si v pondělí připomněli i v Pardubicích na náměstí Československých legií u sochy Tomáše Garrigua Masaryka. Součástí bylo položení květin i projevy významných zástupců města i celé České republiky. Říjen se nesl ve znamení růžové. Proč zrovna tato barva a jaká je její symbolika, to už se dozvíte v následujícím rozhovoru. Růžová barva symbolizuje karcinom prsu a právě říjen byl vybrán jako měsíc v boji proti tomuto velmi rozšířenému onemocnění. Tato myšlenka se zrodila ve Spojených státech už více než před 30 lety, kde chtěli poukázat na osvětu a na prevenci karcinomu, poukázat na životy žen, které touto diagnózou prošly a léčbou si prošly, i na jejich rodiny a kamarády, kteří s nimi byli v těchto chvílích. A v podstatě jakoby symbolizuje ten boj s rakovinou. V říjnu se celé budovy, náměstí halí do růžové barvy, fontány se obarvují na růžovo, jsou i růžové produkty, v Čechách typicky růžové pivo. A všechno to má poukázat na ten boj s touhle nemocí. Velmi důležitá je právě tolik zanedbávaná prevence. Nejdůležitější v prevenci je samovyšetřování prsu. Mělo by se provádět aspoň jednou za měsíc, ideálně vždycky 5 dní po skončení menstruace. Když žena z jakéhokoliv důvodu nemenstruuje, tak kterýkoliv den v tom měsíci, ale vždycky jednou měsíčně. A pacientky nebo ženy se ptají, proč by to měly provádět, že stejně sami nic nepoznají, ale je důležité znát svoje prsa, vědět, co se v nich objevuje a poznat každou novou věc. A důležitou součástí prevence je i mamografický screening, který je v České republice dokonale zavedený, funguje už od roku 2002 a v podstatě je zdarma pro všechny ženy od 45 let. A není tam omezení horní věkovou hranicí, to znamená každé 2 roky, aby měla jít žena na mamární screening, na screeningové pracoviště. V nemocnici Pardubického kraje máme screeningové pracoviště ve Svitavách a spolupracujeme jako nemocnice s ambulantními screeningovými pracovištěmi, kde je přímá vazba přímo na pardubickou nemocnici. A v podstatě, když je ženě diagnostikováno něco, co do prsu nepatří, tak je můžeme říct, že pokud je to ze screeningu, to znamená záchyt časného karcinomu, tak je po operaci třeba do 2 týdnů, takže velmi rychle. Nám už dnes čas vypršel a já se příští týden opět přihlásím s dalšími novinkami. Mějte se krásně. Thank you.